Jakýho máš nejradši zahraničního interpreta? Zahraničího? Já vím, Michael Jackson. Michael Jackson. Že jo? Umíš od něj něco? Teď, když nemám melodii, tak to nedám. Však si to pustí do ucha a můžeš kludně zpěvat. Neboj se. Dopadne to tak, jak to má dopadnout. Jenom strpení. Jsem to neměla na... Výběr písničky není radno uspěchat. Ještě vydrž. Jo, Michael Jackson, Black or White. Black or White. Super. Jo, výborná dobrý. Písnička. Tak pojď. Pavla také ví, že nejdůležitější úspěvu je načasování a nástup. No šup, Michael Jackson. No šup, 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 šup. Nemám čas, pospíchám. Ano, teď už to bude. Toto budou najdrahšie 4 minuty na televizi Nova. Tahle písnička má dlouhou předéru. Ty jsi zpívala už. No, jenom ten začátek, ten zbytek už moc mi nejde, to je to, to od Michaela. Což je po tak nadějném začátku škoda, ten Pavle tak vyšel. Já jsem nic takového dokonce nikde na světě neviděl. Na druhou stranu, když se dostaneme do kategorie totálních absurdit, tak si zvítězila. Pavlínko, nebuď z toho nešťastná.